Haló, slyšíme se? Ano, slyším. Bezvadný, dobrý večer, tady paní Demeterová. Ne. Ke mně chodí k lékařky, sestřičky a když mě vidějí, tak říkají Doňa Izabela je tady. No a kde mám ty diváci? Ty diváci, kteří volali ve středu, ne, vlastně v pondělí, dneska máme středu. Toto boží oko je posvěcený v Řecku v kostele. Vždy to tady beru pro diváci. Kdo se tam rozhoduje za tou obrazovkou? Kdo tam na mě řve? Tak se mi podívej na tu lásku, tak se mi podívej na to moje zdraví. Já vím, že řvete za tou obrazovkou, diváci. Ale mám spoustu známých kartářů, kartáře, kdy jim otravuju a volám jim to samé jako vy mě dnes. Ženská s takovým srdcem, jako jsem já, není spišnělá, hrozně moc každému ráda pomáhá a sama se trápí. Vy jste všechny blbí a já jsem nejchytřejší, ale já už jedu karty a mě už nikdo nezastaví. Já mám karty takhle v malíčku. A manžel, prosím vás, ještě? Ale já nevím, co se chcete zeptat na manžela. Na jeho zdravotnictví. A neptala jste se před chvilkou? No, ptala, ale tak já jsem to nějak asi špatně pochopila. Aby ty karty potom nešly všelijak, ano, já proto vám to říkám. Já vám to klidně udělám, ale aby ty karty nešly všelijak. Nechci moc lhát. A na moji lásku. A kolik je vaší lásce? No, jestli nějaká bude, takhle, pardon. Aha, vám je 39 let a chcete nějakou lásku, jo? A vaše jméno? Jarda. Pane Jardo, ale víte co, vy jste hrozně obětavý. Vy jste člověk, který by fakt ty ženský přinesl na plný stůl růží. A ty karty říká, že jsem tam dvakrát už tím naletěl. Ano? Já, když se do těch karet víc podívám, je tady pro vás dáma, o něco mladší než jste vy. Já ní můžu. Můžete? Jsem na kluci, ale to je v pořádku, povídejte. Aha, na kluci. Tak to nevadí, tak je to muž, ano, tak je to muž, počkejte, tak znovu, vy jste to blbě podal, měl se to říct hned, tak to zamícháme, pane Jardo. A jak dlouho to bude trvat? Ježíš, paní, tak to se mě moc ptáte, ale já to tak, já nevím, cítím, tak když už, já nevím, já neumím lhát, a ti moje karty se zblázně, ať se spletu, paní, hrozně moc si to přeju. Vždycky to říkám svým klientům. Budu ráda, když se hodně spletu a nespletu se. Já to vím. Měla jsem to tak říct. Já nevím, jestli to je pravda, paní. Je to pravda? Není, já bych řekla naopak. Skurvený život. Já vysílám i na Primhalávu. Je pravda, že spoustu mých klientů nemusí být u mě hodinu. Je vždycky pro mě důležité, jak ta karta mě pustí. Někdy dokážu opravdu člověka vyčíst i za půl hodiny. Dokážu ho tak vyčíst, že už já nevím, co z těch karet číst. A koukám na něj a říkám, na co se chcete ještě zeptat. Řekněte si na... Já už nevím, paní Demeterová, vy jste mi všechno řekla. I to dokážu. Halo, tady paní Demeterová. Tak ještě jednou, halo. Sekundo. Je, pan asi se chce slyšet. Mějte se krásně, dobrou noc. Tak, halo, slyšíme se, paní Demeterová. Halo. Jo, čau, já chci vědět, jestli si dneska zapíču. Prosím. Čau, my se známe. Ale až jednou dostanete pořádnou tečku a ránu, tak krát zaklepete u nějaký kartářky. Ten cizinec, můžete na něco zeptat? Můžete, určitě. Jste taková píča od přirození, nebo to je... Ježiši, cizinec a on schání pizzu. No tady se nedovoláte na žádnou pizzu, pane. Tady nejsme žádná pizzerka. Takže mějte se krásně, dobrou noc. Ahoj, máš vyhledanou kundu. Tak, jdeme dál, 906, 70, 90, 15. A ráda všem udělám věžbu. Tak a je to tady, super. Halo, slyšíme se. Dobrý večer, tak do třetí se jsem tady já. No vidíte to, pane Romane. Konečně, můžu vám položit tu otázku? No můžete, konečně. Určitě. Jo, no takže zítra
paní Sudíková, slečna, nebo slečna Sudíková mě chce pumpnout, tak se chci zeptat o moje čůránky. No, já myslím, pane Romane, že tohle, to, co jste tady teď řekl, si myslím, že to bylo hodně vštipný, ale jinak jako... je to vaše volba, chtěl jste se sem dovolat, chtěl jste se slyšet. Diváci, to by mělo zajímat každýho z vás. Kurva. Tak, halo, halo, slyšíme se? Halo, halo, halo. Smějete se, máte radost. Dobrý večer, jsem Marek, 34 let. Ano, já Marku? Já si se zeptat, kolik budu platit za telefon, teďkom, tak zhruba bajvoko. Ježiši, to já nevím, pane Marku, ale ty karty říkají, že tady budete překvapený. Tak já nevím. Mějte se krásně, dobrou noc. Halo, halo, tady paní Nemeterová. Dobrý den, já bych se tak jako chtěl zeptat, jsem Petr, já jsem mi chtěl, tak chtěl bych se zeptat, jako... Jsem tady na záchodě, ale tak já to dotlačím, jestli ještě dneska nebo zítra. Aha. Já myslím, pane Petře, že tohle to, co vy jste se ptal, bylo trošku trapný, ale budiš asi se šťastný, že jste se slyšel v televizi, že... No jo. Mladej a ještě nevyvinutý. No já jsem... já jsem byl u Příní. Ano. A tam se ztratilo 2000 korun. Ano. A oni to jako chtěli svedlo na mě, ale já jsem to nebyl. Takže bych chtěl jako důkaz. Tak to musíte za policie, tam, když chcete důkaz. Mějte se krásně, dobrou noc. 906, 70, 90, 15. Moje karta, že mi vyjde nějaký, že vám řeknou důkaz, to musíte jít vaše tkyně nebo vaše teta, nebo kdo to byl. Myslím si, že stejně lžete, že to z vás i cítit, že to, co se tady teď řekl, úplně nesmysl. Nevěřím tomu, že se to řekl upřímně, protože z vás to šlo cítit, že to, co teď říkáte, není skutečná pravda. Já jsem se ptal na svoji vlastní dceru. A já vlastně žádnou vlastní dceru nemám. Špatná otázka, špatná odpověď. Tímhle tím mě neurazíte. Mějte se krásně, dobrou noc. 906 70 90 15. Já nemám čas přemýšlet, jestli máte nějakou dceru. Já si nemůžu rozhodit velký výklad. Kdybych si rozhodila velký výklad, tak vám to řeknu, že lžete. Halo, halo, slyšíme se? Halo, halo, to je paní Demeterová. Paní Demeterová? Ano. Dobrý den. Jsem to vy. Prosím vás, my jsme vás tam dříve seděla u mě Regina, že? Prosím. Stižte si televizi. No, ale paní Demeterová je pěkná podvodnice, jestli Ježiši. Se mnou pustíte. Aha, tak to jo. Mějte se krásně, paní, a jste hrozně šikovná. Dobrou noc, no. Ne, vy jste hrozně šikovná ženská, opravdu. Mějte se krásně, dobrou noc. Vy nejste šikovná, vy jste závistivá. Vy máte závist. Ale já to jednou, já vám řeknu takhle, já vám nic zlýho nepřeju. Ten pán Bůh je. A vy jednou na to přijdete. 906 70 90 15. Oni ty zákeřní lidi jsou všude. Všude, v práci, všude, kamkoliv půjdete, tak tam ta zákeř je. Halo, halo, slyšíme se? Halo, halo, hrozně se mě líbí, že obvídáte důchodce. Ježiši Maria, to snad ani ne. Takže jdeme dál, 906, 70, 90, 15. Nikdo nikoho nenutí, nikdo neříká, volejte důchodci. A já myslím, že tato dáma neví vůbec, co říká, protože... Taková stará babička, která se trápí kvůli vnučce a pláče, tak ty peníze, které ona má našetřeně hrozně moc, jí jsou k ničemu. A taková úleva, kdy ta kartářka řekne, že to tam dopadne dobře, je pro ní víc než nějaký peníze. Pokaždé, když vysíláte, hrozně vás mám ráda. Děkuju moc. Já jsem těžce nemocná. Jeničko, jste lepší jak americký seriály, dívám se furt. Děkuju a naschle. Naschle. Ještě... Jakou energii z vás cítím. Dobře, ještě. to je dobře, jen ji cítějte. Tak bych vás prosila, usmějte se na nás.
Nejde to? Jde to, jde to. Už se směju. No. Nesmějte se. Směju. No, je... no už, no sláva. Z toho je potom velká radost, ještě větší. Ano, paní Metrová, padla jsem do komatu. Bylo to nádherný, bylo to tak a tak. A myslím si, že každý divák si to hrozně rád poslechne. Podle mých karet byste měla mít i dceru, protože tady nějaká holčina, která vám nedokáže něco odpustit. Buď je to dcera nebo nevěsta, vás to tíží a trápí, ano? Prosím. Mějte se krásně, dobrou noc. Karty vám tady sdělují, že tady budete řešit nějaký velký peníze, je tam velká ztráta peněz. Je tam jako kdybyste něco měla splácet po malých částkách, ano? Tak, mějte se krásně, dobrou noc. A víte tomu nebo ne? Ona spadla do komatu. Opravdu. Po mojí věžbě spadla do komatu. Haló? Já vás slyším tady, paní Demeterová, jaký máte dotaz? Haló? Já se chci zeptat, jestli mám rakovinu dělohy. Ta ženská prostě, ta umře prostě úplně v klidu, bez zdravotních velkých problémů. Mám jednoho klienta, 19 let. A když se mu takhle hrozila, že hrozně jezdí rychle, mávnul rukou a řekl, já se jízdy nebojím. No jo, nebál se, vážení diváci. Nebál se půl roku. Pak to napálil do stromu a na místě mrtvej. Tak vy jste hustá, děkuju. Jsem hustá, tak jo, mějte se krásně, dobrou noc. Tak jsem hustá, diváci. A poradíte mi, co s tím? Já bych vám hrozně ráda poradila, Jindro, ale vy jste hrozně obětavý a já to tam cítím. A jako ona, kdyby na vás mluvila a smála se vám do držky, tak ji cítím, ano? Mějte se krásně, dobrou noc. Děkuji, můžu ještě na jednoho známého se zeptat? Chtěla bych se zeptat na budoucnost manželství. Kolik je manželovi? Manžel taky 34 let. A on teď má přítelkyni, kterou čeká dítě. Tak proč mi to všechno říkáte, paní Aničko, vy voláte kartářce, všechno mi říkáte. No to jsem to celá naštvaná, protože kdybyste mi to neřekla, tak já bych vám to řekla. Je to škoda, jo? To nevadí, už jste to tam trošku přesoupla, už jste to tam řekla. Ale ty karty říkají, že tady tenhle ten člověk je jakoby sám sebou. On kolikrát neví, co chce, jo? A on je chytrý všechno, on ví, co chce, ale já nevidím tam takový to... Víte jak? Paní, já vím, s kým mluvím. Já to vím, s kým mluvím. A věřte mi, že vy to nedokážete dokázat ukončit. Tady jedině, že by on by vám řekl adebe verči. Kdyby on vám řekl. Já mám dotaz. Mám jednoho z milého milence, který mě strašlivě pronásleduje od července tohoto roku. Chtěla jsem se zeptat, jak to dopadne. Kolik mu je let? 52. A vám? 45. Jste do něj blázen, paní. Jo, povahu byste normálně chtěla mít na celý život. Protože to je člověk, který má smysl pro humor, který je veselý, neposedný a umí vás stáhnout, ano? Ukázal vám velký divy, ty karty říkají. Proto jste do něj blázen. Tenhle ten vztah bude pokračovat dál. On ho neukončí. I kdybyste si něco slovně napsali, stejně pokračujete dál. Věřte mi. Nesmírně se doplňujete. Tak jo, mějte se krásně, dobrou noc. Halo, halo, tady paní Demeterová. Halo, dobrý večer. Dobrý večer, jaký máte dotaz? Prosím. Jestli dneska vyhraje Boston nebo Chicago. Kdo? Kdo to vyhraje, paní? Jako koho myslíte? Kolik mu je let? On bude boxovat, jestli vyhraje. Vyhraje, nevidím teda, že by asi vyhrál první místo, ale je tam výhra, jo? A jde vám výborná kariéra. Pro panu Láďu nic neutíká. Žádný život nekončí. Jo, ten čas nám letí, věřte mi, že ne. Že prostě bych chtěla tady být třeba do rána. Tenhle pořad běží od pondělí do neděle. Vy to dobře víte. Budete se do něčeho oblíkat. Jestli z vás bude doktor, primář nebo primářka, anebo soudkyně,
To už je vaše rozhodnutí. On nerad něco měnil, on měl rád stejnou stabilitaci, jo? A píšete, že třeba vám to trvá 3 noci, abyste dostali odvahu sem ke mně do studu. A já když tyhle ty dopisy čtu, věřte mi, dostanou mě, sakra. Vlastně musím říct, že jsem překvapena i na těch e-mailách, co píšete. Jako včera, nebo včera vlastně, no dneska vlastně včera pondělí ráno, spoustu lidí volalo, paní Metrová, udělejte mi věžbu. Paní, vážená divačko, já vám jenom jednu věc říkám. A já hrosím s palcem a prostě rukou. A ještě můžu se zeptat toho přítele nebo vážný vztah, až bude mít, tak bude mít za jak dlouho, za rok, za dva? No, tak za těch mně to nejde. A tak vytáčejte, ptejte se na vztahy, na lásku, na zdraví, no, tak to jsem tady překvělila, no nevadí. Tak, zítra jsou čáry, no, čakry makry, já to neznám, ty čakry makry. Ano. Takže nevím, ale vy jste teda kartářka, vy nejste astrologička. Ne, Martinka tady už dávno není, ano? Dobře, mějte se krásně. Mějte se krásně, dobrou noc. Tak. Moje klienti mají husinu na rukou a říkají, ano, tenhle obraz jste tady měla. To je pravda, kdo by vám to srdce tam udělal, to se nedá udělat. Zeď špinavá a bílý srdce. Prostě máte zeď takovou prošedivou, zkouřenou. Já to řeknu, zapálím cígo a koukám na nich a říkám, mluvte paní, ráda si to vyslechnu. 906 70 90 15. 906, 70, 90. Teď jdu míchat karty. Halo, slyšíme se? Halo. A je to tady, takže super. Anetka je... Kolik je? Je to ženská, která sedí. Co se týče jeho zdravíčka, on se bude na něco léčit. Vy se musíte hodně postarat o manžela. Ano. Protože na to jste královna, A ty karty mi tady sdělují, paní, že to, co vy jste teďko mi dala za otázku, je karta štěstí. Od příštího roku vám bude o hodně líp. Jsem měla zajímavě, ale měla jsem říct prostě modrý oči. Já jsem z toho sama blázen. Tak mi věřte, že tam vždycky řešení pro vás. Protože... A mě jste prostě skvělá. Ne, mějte se krásně. Dobrou noc. Tak. Taky jsem měla případ. Je zajímavý. Jsem... Tak jo, vážení diváci. A jak jsem se dneska večer těšila, jak jsem si říkala. 906 70 90 15. No jo, už vás slyším, milí diváci, už říkáte, no jo, zase ta Demeterova kouři a kašle. No jo, ale já to bez těch cigaret fakt nedám, milí diváci. Prostě já prostě vylezu odsud z Primy a to je první moje rychle skočí do auta a cicígo. 906 70 90. Prosím. No, tak to někdo nahrává určitě, tak my jdeme dál. 906 70 90 15. Asi někdo zase zajímavý člověk, který to prostě dá potom na YouTube a natočí si to tady. Taky to sami na tou YouTube, když jsem to viděla, milí diváci, jak lidi jsou prostě zlí a nemocní. Pak a určitě jsou nemocní, labilní, protože nás natáčejí a dávají nás na YouTube a píšou tam o nás tak hnusně a myslím si, že tyhle ty lidi jednou na něco prostě narazejí, ale oni potřebují pořádně narazit. A já myslím, že ten osud je tak spravedlný, že tyhle ty lidi to dostanou potom jednou v životě spočítaný. Protože já bych řekla, že člověk by si na nic neměl hrát, měl by být takový, jaký je. Prostě já to taky nepobrala, milí diváci, jsem to nepobrala ještě do teďka, protože já když jsem to zjistila, že někdo prostě používá moje fotografie na Facebooku a vydává se za mě,
Tak si říkám, to není možný. Jak to někdo může dokázat? Se vydávat za mě a psát tam arrogantně, aby lidi, národ si mysleli, aby si celý národ, protože vlastně mě ten národ vidí, si mysleli, že já jsem prostě zákeřná zlá ženská. Přitom to dělá někdo prostě tady v Čechách. Ale je pravda, milí diváci, že když jsem to teda zjistila na tom Facebooku, tak jsem si říkala sama pro sebe, proč jenom mě? Je na obrazu, a co tady, a co to na jiném programu, ale nikdo tolik nemá, co paní Demeterová. Není to zlý? Já myslím, že ano.